Moci tlačítek. Takže co potřebujeme? Kolik milisekund uplynulo od tlačítka? Budeme potřebovat jedno tlačítko. Při každém to tady otentru, ať je to líp vidět. Při každém stisku odešlete, kolik milisekund uplynulo od předchozího stisku tlačítka, to znamená tohle je úloha na milis a tlačítko. Při každém rozepnutí tlačítka odešlete, jak dlouho bylo tlačítko drženo stisknuté. Periodu blikání lze nastavit délkou stisku tlačítka. LED bliká neustále periodou, která odpovídá poslední změřené délce stisku tlačítka. Při nastavení periody blikejte, ignorujte stisky kratší než 50 milisekund. Jo, jinak řečeno, tam můžu dát, OK. Tak jo, takže určitě to bude chtít si tady nastavit sériovou linku. A nadefinovat nějakou ledku a nějaký tlačítko. Já si tlačítko nadefinuju na 2. Input pull up. A ledku se nadefinujeme jako output. Tak, OK, to bychom měli. Tak, no, nyní otestujeme tlačítko. Takže normálně přes print. Nahrajeme to, pošlem do sériové linky. Jo, vidíme, že to vypisuje, tlačítko čte. OK, tohle xnem. A vyřešíme postupně tu obsluhu tlačítka, takže uděláme si tady nějaký. Tak určitě bude potřeba nějaký stav tlačítka, nějakou proměnou, která bude ukládat ten současný stav, takže bool jedno bude to bude ta současná, druhá bude bool a ta bude stav to bude minulý stav, nastavíme na high, tak kvůli tomu pull upu je to tlačítko pořád high, takže aby se to později nerušilo. A tady pak dáme nějaký čas, aby jsme mohli obsluhovat to tlačítko přes milis, takže unsigned long time, a bude to 0. Tak, teďka tady načtu tlačítko. Tohle na read. Z 2 samozřejmě, to nám čte tu hodnotu. Teďka podmínka. Pokud stav tlačítka se nerovná, aby nám to reagovalo jenom na změnu. Jo, ups. Pokud stav tlačítka se nerovná současné hodnotě a zároveň musíme ošetřit zákmity a zároveň milis, nebo respektive milis minus time je větší rovno 20, tak vstoupíme do té podmínky, takže tady uděláme tu obsluhu. A zaprý tady teda budeme nastavovat ještě ten time se rovná milis a stav tl se rovná opačný stav, nebo minulý stav invertovaný. A ten budeme vypisovat pro jistotu. Tak,
tohle máme teda úplně to první, uvidíme, jestli to bude zkompilovat. Vypadá to dobře, teď uvidíme, jestli jsem to neskurvil. Jo, tady nemám milis samozřejmě, takže to logicky nic dělat nebude. Tak, teď to vylepšíme. Cache, ještě zresetuju. Jo, hop, přepínáme. Teď to držím zmáčky, teď to pouštím. OK, takže tam máme stavy, když si tady udělám poznámku. 0 on, 1 off. Tak, jen aby to bylo zřejmé. No a teď se podíváme do tohohle, co nám tady začíná. Takže při každém stisku tlačítka odešlete, kolik milisekund uplynulo od předchozího stisku tlačítka. No, tak předpokládám, že to se bere, že to mám vypsat, takže tady to smažu. No a prostě půjdu a já znám současný čas, takže prostě vypíšu seriál int.ln a uděláme, nevím, poslední stisk, tady to, tečka, a tady přidáme a uděláme to, že vezmeme ten minulý čas, odečteme, nebo respektive vezmeme současný čas, odečteme to ten minulý, to nám dá. Takže dám time minus milis. No a ještě abych to měl hezky, tak dáme seriál, print, ln, ať se nám to ocentruje, pošlem to tam, uvidíme, co to udělá. Tak, zmáčknu. OK, koukám, že jsem to tady invertoval, jasný, odečítám to obráceně, zrovna přesně jinak, než jsem řekl. Minus time. No tak naskoč, ještě to tam pošlu rychle, ať se to srovná. Done uploading. Poslední stisk, a to vidíme. Vidíme, že to reaguje na každé spuštění. Tak, tím pádem my budeme chtít, aby tohle poslalo jenom pokud if stav tl a chcem, aby když stav tl bude high, takže to necháme takhle, protože do toho vstoupím do té podmínky a ten stav se spustí. Takže to takhle, takže to uděláme takhle. Tak. Teď by se to mělo upravit. Snad jsem to neotočil. Tak. Stisknu poslední stisk 376, poslední tisk 1210. Jediný problém je, že nám to teď ještě přepisuje to puštění, což je otravný. Takže my tohle, ten time milis toho stisku, budeme muset dát sem. Jinak nám to bude přepisovat to puštění po každý. Což by nám to kazilo. Tak, co tam máme dál? Při každém rozepnutí tlačítka odešlete, jak dlouho bylo tlačítko stisknutý. Okay, tak to uděláme první. Takže tím pádem budeme potřebovat pravděpodobně další čas. A zase unsigned long. To třeba start. Se rovná 0. Tak, ve chvíli, kdy to stisknu, tak tady to stanovím, že že start se rovná milis. Tak,
tady to projede, invertuje se to a potom tady dám druhou podmínku, formátuju si to ctrl-t a potom tady dám si else, to znamená, to musí skočit do té druhé polohy, tak real print na tlačítko stisknuté po, zase to otentruju, stejná struktura jak tady, akorát tady pak to přepíšu. Milis minus start. Tak, otestujeme to. Tak, OK. Mačkám, držím stisknutý, pouštím. Teď to zmáčknu, budu to počítat. 21, 22, 23, 20. Krásný. Vypadá to, že to počítá. Samý dobrý zprávy. No nic, co tam máme dál v té podmínce? LED bliká neustálou periodou, která odpovídá délka poslední změřené délce stisku tlačítka. OK, tak nejdřív ještě uděláme to blikání ledky, to tady dám úplně mimo. Tady dám prostě jenom do loopu čistě, takže sem. Budeme potřebovat nějaký stav LED, tak to uděláme třeba LED prostě. Se rovná low, necháme ji vyplou a nějaký čas, takže zase long. Teoreticky by to šlo udělat přes delay a nastavovat jako delay v půl periodu, ale myslím si, že Codescape víc ocení tohle. Takže tady dáme zase, nevím, LED time, rovná 0, tak jedem. A tady si to vyplníme, tady dáme if milis minus LED time je větší nebo rovno než perioda děleno 2, protože budeme blikat se střídou 50%, což je default, protože jsem o tom jinak nemluvil, tak to ještě nadefinuji periodu. Int zase rovná, tak dáme na začátek default 1000, ať to trošku bliká. Tak, no tady dáme digital, zase to normálně rozblikáme, takže dáme LED, se rovná LED, invertovaná, digital write a LED built in a LED. Tak. Testujeme, jestli nám to bliká takhle, jak to je. Zkompilovaný. Máme tam nějakou chybu. If milis minus LED time je větší nebo rovno než perioda lomeno 2, LED se rovná to by mělo fungovat. Je větší nebo rovno, a ledka nám svítí, což nechcem. To mě zajímalo proč. LED built in LED, no, ty vole, měla by blikat. Ledka je nastavená, LED je bool, je low. No dobře, uděláme to ještě jinak.
vytočíme to. Zkusíme, jestli tady nemáme nějakou blbost, který jsem si nevšiml. Milis je větší nebo rovno než perioda. Možná to nepřečetlo tohle. Lomeno 2 plus let, jak to bylo? Let time. Já už to vidím. Tady nechybí ten let time, takže jsem idiot. Jsem mohl celou dobu nechat. Tak, dobrý. Sformátovaný, jasně, tady musím nastavit let time. Se rovná milis. Tak, spustím. Ledka bliká. Perioda 500, respektive, no prostě jsem to udělal takhle. Beru to tak, že za tu periodu to stihne bliknout i zhasnout. Tak, no. To bychom měli, no a teďka, když tady máme tlačítko stisknutý po, tak si to uděláme, tak tady budeme doplňovat tu periodu. Takže, teď to tady vezmu, tady si vezmu, že if, tady si dám nějakou lokální periodu, takže int local perioda se rovná milis minus start. Tak, tady budu vypisovat local perioda a pokud bude větší nebo rovno, to tady je napsaný, než 50 milisekund, což menší čas než 20 odstraňujeme tím na ošetřením zákmitu, ale pokud ta perioda bude větší než 50 milisekund, tak ji nastavíme jako periodu, takže se rovná local perioda. Tak, koukneme si, je to v pohodě. Ignorujte bla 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 bla. Dobrá, spouštím. Blikáme. Tak, frekvence se změnila, blikání. Teď to podržím zmáčklý, držím to zmáčklý, držím to zmáčklý. Teď by to mělo blikat s periodou 2200 milisekund, což bliká. Takže otázka splněna, tady je kód. Vyskočím z terminálu, tohle vám stáhnu, ať to je vidět. Jo, setup, tady tohle je ten hlavní kód. Jinak, co se týče milis, tak funkce milis nám zobrazuje čas od počátku programu, a má rozsah, proto tady používám unsigned long, právě to unsigned longu, který má rozsah od 0 do 2 na 32, což je kalkulačka 2 na, to je na, no nevím, je to asi nějakých, když to vidím na mobil, tady nevidím, kde jsem měl kalkulačku, nicméně je to 2 na 32, je nějakých 4 miliardy. Když to vidím tisícem, tak to mám ve vteřinách, když to vidím 60, tak to mám v minutách, když to vidím 60 v hodinách, když to vidím 24, tak mi to dá 49,7 dne. Což je dobrý, ale může se teoreticky stát, že nám to přeteče, proto je dobrý tam používat tohle, kde to mám, tady milis minus let time. Bude to fungovat, i když budete mít jenom, že milis je větší než perioda plus let time, ale takhle ve chvíli, kdy ten let time nastavím na tu maximální hodnotu, což je teda nějakých těch
2 na 32. Tak když je na to schválně nastavím, to znamená to je 4, nebo já vám to možná ukážu na něčem lepším. Třeba když tady nastavím ten time na 4, 2, 9, 4, 9, 6, 7, 2, 9, 6, tak teoreticky teďka by to za žádných okolností nemělo zablikat, protože to spustím a tady to milis bude prostě po 200 milisekundách 200, když od toho odečtu tohle, jak se logicky dostanou do záporu. Jenže, tak se milis nechová, protože teď uvidíte, že to bude fungovat velmi pravděpodobně, pokud teďka nahodím sériový monitor. Tak, teď jsem to nechal pustit, tak to ještě zresetuju. Nahazujem, mačkám. Poslední stisk, tlačítko stisknuto po. Úplně krásný, jedem. Úplně krásně fungujeme. A fungujeme protože milis se chová jako hodiny. To znamená, že ve chvíli, kdy tady tenhle čas přeteče, tak se milis zresetuje zpátky na 0. To znamená, ve chvíli, kdy tady od tohohle odečtu zápornou hodnotu, dostanu to do záporu, to znamená, tady prostě budu mít, kdybych tady měl 100 minus ty 4 miliardy, tak se dostanu do nějakého mínusu. Jenže to se bere, jako kdybych to vynuloval. Jako kdybych prostě přetekl. Představte si to na hodinách, jako kdybych prostě přešel přes 12, tak taky prostě, když se budu ptát, před jak dlouhou dobou byla, nebo kolik hodin bylo, když jsou 3 v noci, tak před 5 hodinama, tak taky jako řeknu, že to bylo 10 nebo 22:00 a ne minus. Tak úplně stejný princip. No, což odpovídá tady na tuto otázku. No a to je obecně konec téhle otázky.